večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji uctivě, dámy a pánové. Víte, že máme máselnou krizi. Máslo stojí asi 70 korun, teda záleží ke kterému datu. A máselnou a smetanovou inflaci, protože částečně je to přizpůsobený tím, že je málo tuku v krávském mlíku. Ale to říkají jedni odborníci, druhý, když si najdete, tak říkají, to je nesmysl. Podívejte na Řecku, jaký tam je vedro a máslo tam tolik nestojí. Je pravda, že v ceně másla, pokud je o drahotu, jsme jedni z nejlepších v Evropě, ne nejlepší. To já nechápu, tohle to my umíme si sami sobě dát často sodu, ale s tím máslem je pravda, že když k tomu zahrnete ještě ten, teď se tomu říká, jsem si všim, inflacionismus, to znamená, tam, kde se ceny neměnějí, tam se zmenšuje to zboží nebo to množství. Takže pokud čtvrtkyla stálo 70, tak a předtím stálo třeba až 50, tak teď stojí 50 a není o čtvrtkyla, ale osminka jenom. A všimněte si, že s nápojem a se to děje asi 15 let, ty se furt zmenšujou. A vždycky v restauraci, já na to jsem zatížený, tak to sleduju, tam ze 3 deci už jsme na 2 deci, brzy budeme na deci a dáte si jídlo a k tomu dostanete tohle. A pak řekne, co jste měl k pití, jeden žbluňk, tak to je 100 korun. Ale takový je trend. Vy, co jste podnikaví, v 90. by vám řekli, tak spekulujte na máslo, nakupte ho teď ve velky, skladujte ho někde v mrazáku, ale prodejte to do 23. To se bude péct, bude-li se péct. Pak půjde rapidně dolů. Máslo jde proti kryptu, pamatujte si to. Tady pan Odvárka. Dobrý večer. Vy jenom kvetete, pan Odvárko. Vypadáte výborně. Dobře se vám daří? Velice. To neříkejte velice, to někdy lidi zbortí trošku. Tak, já mám rád ty SMSky. Miluju vaši dceru a chci si ji vzít za ženu. Kolik vyděláváš? 55 tisíc. Já jí dávám 50 tisíc korun kapesné každý měsíc. Já vím, už jsem to započítal do mojí výplaty. Je tatínek. Uklidnil. Tohle miluju. Co si mám vzít na pláž, aby se za mnou chlapi otáčeli? Zkus liže. To je přátelství. Manželka vylila v novém autě celý kelímek horké černé kávy. Nevíš, jak vyčistit stopy od krve? Místní kruťárna. A tohle, jak si nechat vyšetřit moč zdarma? To se teď hodí, když je drahý máslo. Vyčůrat se u stromu. Když přilezou mravenci, vysoký cukr. Když přilezou mouchy, zánět. Rychle schne příliš mnoho soli. Pach masa, vysoký cholesterol. Zapomněl jsi si sundat trenýrky? Alzheimer. Necítíš pach moči? Covid. Tak to je všechno. A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými je Lenka Krobotová a Šimon Havelka. Lenku Krobotovou jistě znáte, nehledě k tomu, že tady taky byla, jako herečky tady jsou často, Lenka Krobotová hraje ve všem možným a byla tady několikrát, ale má tady taky Šimona Havelku, ano. Což je syn Lenky Krobotové. To je syn, můj starší syn, ano. A vy máte zajímavý projekt, ten mě velmi zaujal, že vlastně celá Krobotovic rodina hrajete vlastně takovou rodinnou hru, dá se říct, která čerpá z rodinné historie. Ano, je to rodinný příběh. A měli jsme říct, že tatínek je filmový herec, režisér a maminka herečka, čili taky je to s kým dělat. Ale mě to je sympatický jednak, protože ty rodinný kontexty jsou vždycky hezký. Druhá věc je, týká se to často i mý rodiny, to je z toho představení. Ano, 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 ano. No, a to vzniklo nějak z toho, že maminka našla starý korespondenci. Ano, maminka našla v pozůstalosti vlastně milostné dopisy mých prarodičů, babičky a dědy, vlastně jejich rodičů, které jsou opravdu pravdivé, je to výměna na základě
jak se lidově bych řekla, nahánění vzájemného. Autentická láska. Autentická láska, která začíná vlastně, nebo ty dopisy začínají v roce 1944, kdy byl děda na totálním nasazení v Hamburku. Aha. A zároveň se pak odvíjejí na pozadí Šumavy, respektive šumavské rodiny, kde vlastně se ten příběh vyvíjel a my ho doplňujeme takovými komentáři a speciálně můj tatínek tam to vlastně komentuje z pozice muže, který do té rodiny vstoupil jako nápadník v roce 76, tuším, kdy se teda zase on dovolil nahánět moji maminku. Ano, ne, ale tak to je krásný a ono to má velký význam a často je to velký zážitek pro ty rodinný příslušníky a je to něco, co je vlastně svým způsobem čím dál cenější. A vy tam nějak hrajete, jsem koukal? Ano, já jsem tam jakž tak skládal hudbu, ale spíš vlastně vybíral různé známé songy z té doby vlastně, co... Jo, z té doby jako... Z té doby spíš jako pozdější, takový ty sedmdesátky. No to je pro vás vlastně už staroba všechno stará. Pardon, vy jste který ročník? Já jsem 2008. Tak vejdete se ještě do Zetka? Možná. Počkejte, Zetko je dokonce... Ne, vy jste po Zetku už, ne? Já teď nevím. Já taky nevím. Vy jste 2008. 2008. No, tak... To je loni, nebo co to je? To je skoro loni. Tam se zní jako tam vlastně zní i dechovka, protože vlastně v té době děda hrál na harmoniku jako na zábavách a tu babičku si namlouval vlastně během těch zábav na těch šumavských vesnicích a tam právě jsou krásné citáty, jak jste sám řekl, jako v těch dopisech zaznívají vlastně jako obraty, které dneska už málo kdy uslyšíme a vlastně ta pozůstalost je cená v tom, že jo, dneska si všichni píšeme ty zprávy přes mail, přes mobil a tohle to je vlastně jsou nádherný milostní obraty, kdy třeba tam děda píše, nemohu přestat tím myslit na vaše krásné černé oči. Seděl jsem v koutku s harmonikou, několikrát jsem vás vyzval, abyste si ke mně přisedla a to jste asi dvakrát učinila a potom jste mi vždy zase prchla. A ve vašich očích se zračí upřímnost celého vašeho srdce. Prosím, no pište a tak, jako, takže... Ne, to je krásné, já proto mám velký pochopení, protože ono to bylo o to zajímavější, že jak si udolávat tu ženu korespondenčně je daleko těžší, než když můžete působit třeba nějakýma fyziognomickýma přednostma, že jste krásná, urostlá a tak dále. On na ní působil dost tou harmonikou, jo, ale je pravda, no, že tam máme právě jako i... A on byl jako Hezo? Docela jo, on měl takový jako orlínos. To vám se líbilo, protože je příbuzný, ale... Neměl orlínos jako vy, to je pravda. Měl což takový orlínos jako vy. Tak no Hezo, tak to jo. Tak to jo, brát. Ne, nevěděl, tam... že jste objel. On měl orlí nos, no tak to byli chytré asi, no. Jo, byl mazaný, ale on trpěl tím, že ona mu právě vždycky prchla s někým jiným, protože on musel hrát na tu harmoniku, rozumíte? No kolik let mu prchala jako? No dost dlouho a dokonce jeden dopis tam právě... Byli vytrvalec? Vytrvalec, ano, a tam právě píše, odepsala jste mi až za rok. Ano. Takže... Odepsal? Ano. No, tam je právě... On jako rok... Čekal. On rok čekal a byl takhle trpělivý. A pak zase napsal? A pak zase napsal. To byl vzácný. No a mezi tím došlo k osvobození, že v roce 45, takže tam jsou třeba důkazní materiály o tom, že babičku naháněl nějaký jako osvobozující černoch, pak se ukázalo, že to nebyl černoch, ale bílý učitel z Chicaga. Ne. Jo, Američané jako ano. Jo. Američané je, no, tak jí tam taky naháněli. Ale tohle je krásný, no. Se to takhle hraje. A to je všechno v těch dopisech a ano, je to úžasný se tím prodírat. Máma jich našla asi 70. A to bylo v nějaký truhlici nebo v čem? No postupně v různých právě krabicích. A dávala to dohromady, myslela si, že z toho udělá knížku a nakonec nás právě napadl tady ten tvar, to je vlastně scénický čtení, který se doplňuje těma... Tak protože by byla škoda to nečíst a inscenovat to nejde svým způsobem. Úplně ne, no, nebo bylo by to bylo asi by to dost těžké to dát dohromady, no. Ale taky jste měli štěstí, že jste to měli, že se to zachovalo. To jo, jak říkám, no, jako některé ty věci jsou dojemné, zároveň vtipné. A vlastně můj táta to taky komentuje tím svým cynickým humorem, protože jo, právě on říká, že, nebo takhle, máma říká, můj muž nerad kazí historky pravdou. Ano. A on je kazí, ale nikdo neví vlastně, co je pravda a co ne, z jeho pohledu teda. Ano, ale pozor, to, co říká maminka, tomu výborně rozumím. Ona pravda je důležitá, samozřejmě v těch historkách nebo ten základ, a pak jsou takový ty fanoušci pravdy, co doprostřed ty historky vás opravujou. No, že to nemohl být rychlík, v té době tamtudy nejezdil a takový. A vlezou do nepodstatné části toho vyprávění, aby vám rozvrátili
ten blížící se úspěch. No ale víte, co se děje? My, jak jsme vlastně z té Šumavy trošku, nebo máma byli jakoby hujerovi, obrazně řečeno, tak nám se stalo, my to hrajeme v antikvariátu Davidského divadla, kde je asi 60 míst a tam prostě přijíždějí postupně ty příbuzní z té Šumavy, který my ani jako často neznáme. A tam třeba takhle seděla paní a najednou nás uprostřed představení přerušila a řekla, ale to nebyla Jaruna, to byla Máňa. No, no, jo. No. Takže prostě my často zápasíme právě jako s tou pravdou v přímém přenosu. Tak my, jak to má vsah, protože můj bratr Ivan popsal naši rodinu v několika knihách velmi důkladně a občas z toho čteme ve Viole a jeho se občas ptají, jestli je to opravdu pravda některý. A ona to velmi pravdivě říká, úplně ne, protože tomu už byste vůbec nevěřili. Jo? Věřím. Ale to tak je, ale je to hezký a je to svým způsobem i inspirativní. A tadyhle mladý aspoň má vlastně od útlýho věku vědomí celý širší rodiny, že jo? Ano. Protože to jako dneska se tolik nebo tak často nedělá. Já historii naší rodiny strašně obdivuju. Historii. Historii. No historii, no. Ano. No, to je krásný. A tak ty jsi tam vybíral hudbu jako vybíral, dobovou? Já tam právě, jak jste mohli vidět na fotkách, tak já tam právě hraju s kytarou a něco tam hraju s tou harmonikou teda, jo. Která teda nebyla jeho, mýho pradědečka. Děda měl tahací, ale ty máš foukací. Foukací i tahací. A skoro hodně nástrojů prostě tam hraju, ale jsou tam právě, který bych já nedokázal zahrát jako naživo, tak jsou tam právě ta dechovka no, vybraná. No a měli se tam nějaký tvůrčí spory, když šlo o interpretaci těch předků? No bylo to trošku občas rodinný konstelace, co vám budu povídat, když se jde rodina pohromadě. Tak no, no. No, tak jako bylo to občas napínavý, ale tak se ctí jsme to zvládli. Jo, no ne, tak někdy dojde. Podívat. No ne, někdy je problém ta interpretace. Tohle myslel takhle nebo onakhle, v tom jsou někdy rozpory. No tak že? Hlavně táta s mámou se dohadovali, jak to vlastně bylo v určitých fázích. Ten děj se vlastně, nebo to představení se jakoby vyvíjí časem, čili tam je právě, když jsem se já narodila a potom, když jsem, nebo když naši se přestěhovali kvůli angažmá, jak to vypadalo zase na té Šumavě jinak, pak se narodili kluci moji, takže to vlastně jde časem až skoro do 90. let. Ale my máme s Ivankou do dneška velký spor, a nejenom před Jáchymem, ale vůbec, jaký byl ten iniciační začátek, že jo? Mm-hmm. To, že ona úplně zapomněla vlastně, jak po mně toužila. To tam taky táta naznačuje. Jako taková ta zvyklost, že muž má být iniciativní, dobře, a když vidím, že ta žena hoří, tak jí vyjdu vstříc. Že? No samozřejmě. No. No. Můj otec to uvádí tím, že vlastně mu máma oznámila, že čeká mě a co jako hodlá dělat. Takže tímto představení vlastně začíná. Jo. A pak se vrací do historie teda babičky a dědy, jejich minulosti. No to je krásný. A další věc je, že je hezký taky, že jste tam naskládaný generačně, to taky bývá ohromně. No a pak se nečekaně i v publiku objeví další členové rodiny. V publiku? Jo, to je součást toho koncertu. Ano. Aha, tak to je moc hezký nápad. Má to nečekanou pointu, tak to nebudu asi prozrazovat, no. No a tady se zeptám Šimona, a Šimon taky bude hercem? To není úplně jistý. No to nikdy, ale jestli spíš, jako... Spíš pro mě jako celoživotní cestou je právě ta hudba. Hudba. A doufám, že si ji taky jednou budu jako živit, no. No myslím, že ne, protože teď bude ta umělá inteligence. No právě. A právě. Já začínám skládat. Ano. Skvěle. A mně to přijde bez vás, že jste v prdeli teď. To je bomba, ne? Ano. To je bomba, mu řeknu, o čem to má být a no, to. Přesně, a za 4, za 20 vteřin to mám. A... To jsem si taky takhle jednou zkoušel, no, ale nechtěl to... si mít na veřejnost. No a pustíte toho, co ona hned slzí, nad ní působí ta hudba, ty emoce. Ano. Že? To jsem si říkal, tohle mělo být za mě, to by byl, já bych měl celý knihovny toho. No pak vy řeknete styl, můžete napsat dokonce, proč bych se s tím dřel, ať to udělá on. No. Já mu jenom řeknu, co by tam měl zahrnout, že jo? Mm-hmm. A za chvíli to máte. Takže ono s tím, to bude těžký, si myslím. No to je cennější, že ještě máme důkazy, že třeba někdo ulovil tu ženu na tu harmoniku, že jo? No jo, no tak to nebylo na tu harmoniku. To nebylo na a ten orlí nos vlastně. Ne, tak to bylo, že to spojení toho chlapa s tím hudebním nástrojem a asi uměl zpívat, ne, nebo to? Jo, taky, ale hlavně hrál, no. A hrál, no, tak to vždycky toho chlapa povýšil, tak já je vždycky nenáviděl, tyhle chlapy. To chápu. No, protože jste tam dřela 3 hodiny u ohně historky a pak přišel tenhle s kytarou. A tak řekni, jestli
to působí na holky? A zelený stráně jestli to jako působí na holky v dnešní době? No, když hraješ ty, tak máš pocit, že to působí na holky? To úplně ne už dneska. Jak úplně ne už dneska? No tak bohužel, nebo bohužel to ne, ale že prostě doba už je jiná, tak... Jako hudba na ně... Spíš dneska ten rebelismus bych, takhle bych to... Jak rebelismus? Jako... No tak já... můžu být rebel v hudbě, můžu být. No. Taky zarepuju o tom, pojď se mnou. Na co čekáš? No. Kdybyste, no možná... No zkuste se, no na co... No tak já už to zkoušet jako, moc nebudu, jako. Na co dnešní holky hodně letí, tak právě jsou ty reperský koncerty, které bývají jako neskutečný, na který bych já nikdy nešel. Reperský koncert. Reperský. Aha. Což je právě doslova jenom ta elektronická hudba, která není zas tak úplně jako metal. No už seš na to starý. No, mě to vůbec nebaví totiž. No starý. No, a já jsem za to rád. Já vím. No. Ne, tak oni říkají, že zkracují ty generační mezidoby tak strašně, že vlastně stačí 5 let a už je to velký rozdíl. Proto se tak vyptávám, tady je ročník a dokonce on je, myslím, za Zetkem to další, co je. Zetko, to jsou ty sněhové vločky. Seš utahanej pořád? Teďka, no... Jsi seš utahanej, tak jsi vločka. Asi jo, no. To je spíš ten mladší je utahanej, to moje 14, ten je no to je vločka, to je tu ta, no. Když se probouzej grogy, no. Podívejte, umělá inteligence mi říká něco, buď ticha. Nebude, ona nebude, musím to udělat takhle, no. To je strašné. Dáme, to je v pohodě. Ne, to bylo, abych vzal lék. Jo, aha. Já už nic neříkám. To má vysokou prioritu. A? No, když ho nevezmu, tak nedoděláme tu show. Jo. Lenka Krobotová, Šimona Velká. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vincent Navrátil. Vincent Navrátil, taky herec, taky s hereckým, přineste knihu, to mám radost. Já jsem se přišel zpropagovat. Jo, už to děláte, nebojte, mi to rozmažem, no. Já vám pomůžu trošku. Ne, dobře. Já jsem vám přinesl knížku, jestli chcete, tak ani nemusíte říkat s úsměvem do kamery ten název. Aha, literatura s prstem v nose, no. A to jste napsal? No, jsem přinesl cizí knížku, jsem ji našel a chtěl jsem... Ne, já jsem si říkal, no, ukázat, že jste to třeba s někým dělal a ujal jste se toho, že... No, teda... no napsal jsem to já. No tak teď kolegou. Koukám, až najdu autora, ne, skutečně. Ano. Vincent Navrátil a Ondřej Kubina to ilustroval. Ne, ten to psal se mnou. A... No tak vidíte. Ale já jsem ho nechtěl jmenovat, protože já vám... No tak jste zapřel Kubinu hned na začátku. Takzvaně Kubinova zrada, hele. No a vidíte, ale teďko tím, že jsem ho zapřel, tak jsme ho zmínili už 3x, takže... Nebuďte žádlivej, no tak. Já jsem koukal, že děláte na Primě toho taxíka, takovýho toho kvízovýho. Toho kvízovýho taxíka? No jo, to je šoulačka taková. A to vy jste dělal taky, nebo ne? Já dělal jako brutál, já dělal reality show. A dělal taxikáře, že lidi myslí, že jsem taxikář. To bylo to fake taxi, to druhý, nebo co? To ne. To má Česká televize, která to nikdy nereprízuje, protože se do dneška bojí toho dotknout. Protože z toho měl Vladimír železný záchvaty tenkrát. Že to je zakázaný takhle dělat něco, ale děkuji. Prostě lidi si objednali taxika, přijel jsem já. A my jsme se střídali s Jardou Duškem. Tak já se střídám s Vaškem Matějovským. No ale vy děláte Dobrý den, když se narodil... Co jste dělali vy, pro boha, že o tom takhle mluvíte? Ale my přijeli pro člověka, který se měl taxika, jeli jsme. Odvezli jste ho a hotovo. No, cestou jsme měli za úkol vymyslet něco divného. Jo, takhle. Ale on netušil, já nej kvízy, představte, že já bych dneska vez do taxíku, on se mě ptal, kolik 3x, jak mu řeknu, jeď kam máš, a to se ptá. Jsem si neobjednal kvízový káry tady, jeď kam. Ale my jsme právě dělali, já nevím, když to tak vezmeme, že jsem dostal křeče během řízení.
že mi je blbě, ať to ta, nebo že to bylo zavšivený, tak jsme to odšivovali to auto do rána, ale že už je to dobrý. No a každý Jarda si dělal svoje, já svoje a my jsme se střídali, že vždycky si objednali auto. Já třeba jsem bez jednu prostitutku třikrát. A to bylo v rámci toho pořadu furt? Nebo... V rámci toho pořadu? Jo, já... A ona nikdy nezjistila. Já měl masku, všechno, čepici, brejle a to. A tuhle prostitutku, my jsme se zblížili. A ona mě volala, vždycky kolem půl pátý jsem jí vez do bordelu do Nuslí, tam vedle fidlovačky. A ona vždycky, když jsme se loučili, tak říkala dobrou službu. A já jsem jí říkal taky dobrou službu. Ale bylo to úžasný. No, ale Česká televize to nikdy nezreprízovala, protože se z toho nervově hroutí. No, tak teď tam mají novýho ředitele, ten by to mohl pustit. Tak ale jako, to je strašná zábava. Já ještě jednoho dne budu vozit prostitutky, tak budu vidět, že jsem to dokázal. No, tak to, hele, to já ves taky. Za mnou jezdila ochranka v autě a já ves Rusy, to si do dneška pamatuju, seděli dva vzadu a jeden si pořád jed holuby. A já to viděl v zrcátku a říkal jsem si, proč jí pořád holuby? Pak mě napadlo, že tam má zbytky drogy možná. Je takhle. Nevím, ale byl jsem z nich dost nervózní. A udělal aspoň jako jednou? Ne, a dvakrát... Ne, ten nemluvil, ale dvakrát nebo třikrát jsme měli poměrně hustou jako zakázku a vybíhali z toho auta jenom tak proklid, ale je to něčím, to bylo úžasné. Jste jako vozil dílery po Praze? Ne, dílery, kdo si mě zavolal? Ale ne, tak že vy byste na taxikáře byl dobrý a taky byste něco případně byl odolnej, že jo? No já jsem první hned jízdu, co jsem tam udělal, tak jsem málem skončil, protože jsem automaticky, jak nevnímám, protože tam vlastně jedete takovým stylem, vy to nevíte, vy jste vozil prostitutky, ale já mám v uchu... Počkejte, ale já jezdil v noci jenom. Dobře. No ne, to je problém. Nevíte, co byl problém? Že aby byli vidět, tak se tam muselo svítit. Aha, to... Čili já neviděl skoro nic, když jsem jel. A oni se všichni ptali, proč se tam svítí v tom autě. Jste jim nevěřil vůbec, co? Ne, oni jako si říkali, proč to auto tak svítí. Já proč se... na mě svítíte? No. A já jsem jim říkal, no tak ono tomuhle pak vypadla pistol. Takže to byste, jako myslím, se sklidnil. Že najednou vidíte konec života za dveřma. Ne, ale já jsem jim říkal, že to je nový nařízení Evropské unie pro bezpečnost taxikářů. A oni všichni, no to je debilní, už co oni všechno nařizujou a tak dále. Ale bylo to hrozně komplikovaný, protože ta technika nebyla moc kvalitní. Aha. No to je taky asi 20 let nebo kolik. Ale bylo to opravdový dobrodružství s pravým adrenalinem a je to... Ohromnej ponor, taky sociální, protože každý, já jsem bez zrovna tak milou babičku, ale my jezdili od večera, od 9, až když se setnělo, ve dne by nás možná poznali. Mě asi dva lidi řekli, že mám trošku hlas jako někdo z televize. Jinak mě nepoznali a Jardu Duška taky, myslím, ne. Ale to zkuste, když to máte takhle rozjetý už. A co jste říkal, že jste tam způsobil poprvé? Zpátky k mé historce. No. Já jsem říkal, že vy tam vlastně jezdíte a máte fuchátku, v uchu sluchátko a do toho na vás mluví tady režie a vzadu na vás někdo mluví. To je otravný, když třeba s někým telefonujete a někdo na vás u toho mluví a říká vám, co máte říkat do toho telefonu. Jak takový ten pocit, co nenávidí, tak smrti. Tak já a mám kdo vám tady... tohle dělá? Kdo vám to dělá? Ženy. A já mám... A jako tady... žena vás vidí, jak telefonuje tady k vám rovnou? A začne mi něco, nevím, tak třeba jsem to prostě, znáte to určitě, s někým telefonujete a řekni mu ještě tohle a tohle a tohle a ten to neříkej. Ne, to neznám. Tak pro ostatní, co to znají. No. U nás všichni čekají, až domluvím. U vás všichni čekají, až domluvíte. No. To mi taky... A ještě dokonce počkáš to típnu a řeknou, už můžu. Už můžu? Taková demokracie. No takže každopádně máte to sluchátko v uchu, do toho na vás mluví tam vzadu, vy do toho řídíte dodávku po Praze, do toho se tam ovládáte ty světla, co tam jsou nahoře, takže já vůbec nevnímám, co dělám. A teď jsem hned první jízdu, jsem vyjel někam do zákazu vjezdu a režie mi říká, vrať se, to nemá smysl, jako porušil se zákon, Prima to neodvysílá. A říkám, pojďte na to. Já to nikdo řešit nebude a vzadu se ozvalo, já to řešit budu, já jsem policajt. A hned první soutěžící byl policajt. No, to je zábava. Ale vy teda máte, jak získáváte ty hosty nebo ty zákazníky? Jo, pane, myslím, to je nějaké licenční tajemství, ale ty lidi tušejí, že někam pojedou, ale netušejí, že vyzvednu já a budu soutěžit. A vy děláte s nima soutěž tak. A co můžou vyhrát? Peníze. No kolik? No, já jsem řekl, že už by to mohlo být víc, protože ty ceny jsou... No, řekněte kolik, no. No, maximálně třeba 10, 15, 20 tisíc.
No dobře, ale tak vy jste studoval konzervatoř, jo? Uh-huh. Jste teďko tady v televizi, ale předtím jste hrál. Jo, vy jste si napsal vlastně představení nějaký, jaký vy jste takový psavej. No já mám produkční firmu, protože jsem se rozhodl, že vlastně už jako úplně nechci čekat na ty věci, co se mi budou líbit, nebudou líbit a ten telefon herce je zkáza. To znám, no. No, takže... Tak, s tím něco, Hargo. Jo, Ston to má, všechno, dneska je to ještě takový zas někdo. Jo, já teď nevím, kam jsme skočili. Ne, ne, takže jste se rozhodl, že nebudete čekat na no, telefon. Takže nebudu čekat a udělal jsem si produkční společnost a se svýma kamarádama, s Ondřejem Kubinou a s Alexem Kulvou, jsme vlastně začali vytvářet různý představení, pořady do televize a udělali jsme představení pro maturanty, protože já si pamatuju, když jsem byl na škole, jak mě strašně štvalo číst prostě knížky a miloval jsem představení, co tenkrát hráli v dlouhý Shakespeare ve 120 minutách, takový legendární představení. Tak jsme napsali vlastně komediální hru, která parodickýma skečema vypráví klasický literární díla k maturitě, k povinný četbě. Ano. A na to jsme navázali a napsali jsme tady tu knížku. Takže vlastně pokud chcete vypadat chytře, že jste něco četli a přitom jste to nečetli, tak tady ta knížka je fajn. Jako jak rychle vypadat chytře vlastně. Ano, nebo rychle se dozvědět o něčem důležitým, ale populární formou. Tak. No, tak to by nemuselo být tak špatný proces. A vy s tím jezdíte, ne? My s tím jezdíme, my jsme minule, obili jsme 40 měst za minulý rok, což je dost. To je hodně. No, vlastně je skvělý, že my to máme fakt takový, jako že se neděláme z těch puberťáků děti a opravdu s nima mluvíme jako s dospělýma a na plný koule, takže oni to ocenějí a jsou nadšený a vlastně jako nevytáhnou hodinu a půl telefon, což je jako zázrak a za to jsme rádi. No a čtete něco? Čtu. Oni čtou čím dál míň, což se nelze divit. Tohle asi nečtěte ještě. Na to ještě mladý. Tohle já bych se možná potom vzala pro toho mladšího. Jo? Jo, kolik moje? 14. Můžete koupit na kokoloko.cz. Já vám ji rád dám, ale nemám ji sebou. Ale on by se chtěl asi svíst v taxíku radši. Jo, jo. Kterým, ale... Ne. Třeba posloucháte podcasty? Poslouchám podcasty. No, jakou rychlostí? Normální. Normální. Starý, no. Mně se to líbí, mně se hrozně líbí ten nový formát. Co si o tom myslíte vy, vlastně jako jiný formáty? Představte si, že bychom takhle tady spolu seděli 3 hodiny. To bych nerad, no. No ne, ale... Mně to připadá fascinující, protože za ty 3 hodiny by eventuálně přišla fáze, kdyby jsme zapomněli vlastně, za jakou fasádu jsme přišli, ano, začali bychom si povídat spolu. Ano, to Joe Rogan, no. No, a, to je, a třeba Joe Rogan je takovýc úžasný v tom, že opravdu jako ovlivnil americký volby. Ano, ano, jsem to sledoval. A já taky jsem dychtivě a vlastně ten formát jako nabízí něco, ale to tam je důležité, ten Joe Rogan, který to ty 3 hodiny umí, tak s ním. No, a je to takový jaksi lidový vlastně, takový chlapský poflakování. Mm-hmm. To je pěkný. Si, vy udělal takový 3-hodinový podcast, koho byste si tam vzal jako hosta? Ne, já bych si nedělal a tyhle ty zavádějící otázky, koho bych si tam vzal, na to zapomeňte, abych to nedělal. 3 hodiny s někým mluvit je nad moje síly. Hledě k tomu, že by to na mě mohlo být vidět, ale teď je doba, to je horečka podcast, ono se to protřídí trošku. Ale polovina těch lidí, když to pustíte, tak nejsou schopní ani mluvit. Ani mluvit. Ahoj, tak jsme tady za ta pána. Druhá polovina mrckuje. Ahoj, jsme my, to je Jaruna, já jsem Zdeněk, ahoj. Vítám tě, Zdeňku, je tady Jaruna, je tu Jaruna, já. A já tu mám ráda, Zdeňka. Jsou to kreténi, nedá se to poslouchat. To ne. Ale... Mám pár podcastů, který mám rád, ale já jsem se ptal, jakou rychlostí to poslouchá. Normálně, no, já vím, že se to někdo to poslouchá 1,5. No i 2 už. No, ale to nerozumím. Jdeme k trojce. To je potom pomalý. Ten první, to není, není, oni to mají, protože to ten pojem pomalý, no. Trošku to chápu. Hmm. Některým ručovní jsou pomalí. No tak jsou podcasty, které se dají poslouchat 0,5 rychlosti a furt jsou zajímavý. A furt jsou no, některý... a taky to tempo. Někdo většinou právě takový ty filozofický ručovní, já jim říká, podívejte se, to je velmi jednoduchý. Si říkáte, dělej mluv! Protože to vypadá, že tráví oběd, než to odpoví. A tak, no tak tam si to dám taky 1,5, že jo, nebo 2, no. Teď už jsou lidi, co si dávají i filmy takhle. To nechápu. Všichni mluví potom hrozně divně a vysoko. To mluví a oni to tak přefrknou, o čem to je a jdou si lehnout. No. První scéna, poslední scéna, to budu mluví. Nebo to pustí, to zastaví a konci, aha, tak on ho zabil, no a jde si lehnout. Ale ta doba má jiný tempo, rytmy, no tak to asi s tím souvisí. Jako moc velký příznivec toho nejsem, ale u některých to chápu a podcasty to myslím, že projde takovou revoluční
vlnou ke stabilizaci. A ono vlastně dneska audio jako takový už je všechno i video rovnou, že jo? Tak ono ale určitě u těch podcastů je fajn, že člověk se dostane k otázkám, že tak když máte 30 minut, tak stejně máte nějak jako učený, o čem se tak budete povídat, zpropaguju si tohle, řeknu tamhle to, ale vlastně úplně nepřijde řeč na to, o čem by jako člověk řekl něco nového. A v těch podcastech on to prostě eventuálně přijít musí, což je to fajn. Ale já dělám podcast vlastně, to není podcast, je to pro rádio, s blondýnou, s Miluškou a já nechci se bavit takhle s chlapem. Mě to nebaví. Je to nějaký, jako, že vás to ohrožuje? Je to velký rozdíl, no s tou dámou mě to vždycky baví. S chlapem za chvíli přestane bavit. Dobře, takže tam ale je nějaká jako doba, kdy vás to s chlapem baví. Ne, nebaví. To jenom předstírám. To jsme se nebavili díl spolu. Ale tak to už 20 minut předstírám. Teď já tady dřu jako mula, no. Vincent Navrátil! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Evžen Korec. Evžen Korec, to je tak pestrá a hyperaktivní osobnost, že jsem si říkal, že já to nebudu vyjmenovávat. K tomu psovi se za chvilku dostanem, to je unikátní příběh, ale Evžen Korec, a teď mě když tak opravte, molekulární biolog a genetik, ano. Spoluautor 11 patentů, od roku 92 podnikatel, generální ředitel a představenstva majitel společnosti Ecospol, developerské, na byty pro ty, co chtějí mít svoje byty. A staví nejvíc bytů v Praze. Majitel a ředitel zoologické zahrady Tábor. Ano. To tak. Předseda Cane Corso klubu České republiky. Ano. Cane Corso je... Cane Corso, ano, to je toto štěně. Ale ten. No to by mohlo stačit, ne? Na jednoho pána. Tak. Jsem se díval jenom, co tam je. Knížky, ne? Knížky. No, děkuju moc krát, jsem měl málo. To jsou knížky, které píšu já se svým týmem. Aha, to... jak chráníme ohrožené druhy. Aha, děkuju moc krát. Chov psů, příručka, no tak to chápu, v tom byste odborník. A jak prodloužit život vašeho psa? No, začneme tím, jak vzniknul život tohohle psa. Tak aristokrat, Korec Korzo je první klonovaný pes ve střední Evropě. Ano. Začal tím, že... Ve střední Evropě, oni v Británii nebo někde už klonovali předtím. V jižní Evropě, v severní Evropě se už klonovalo. Jo, takže ale ve střední Evropě... Ve střední Evropě má absolutní primát. Ano. Jak je starý? V současné době jsou mu 4 měsíce. 4 měsíce. Prosím vás, to klonování to je docela komplikovaný pořád, ne? Komplikovaný. Čili vy jste měl jeho předchůdce. Ano. To byl pes? To byl jeden z nejlepších evropských psů, aristokrat Korec Korzo, který byl mezinárodní šampion, šampion tří zemí, vítěz speciální výstavy při světové výstavě, na vlastní světové výstavě, druhý v třídě šampionů, což je nejsilněji obsazená třída. Byl to významný evropský plemeník, 80 štěňat. Prosím vás. Po několika zemích Evropy. Jsem až zazáviděl. Nemyslím celou tu kariéru, ty vyznamenání. No, to je úžasné. A jak jste zařídil, aby byl naklonovaný? Jako když bych se zeptal z hlediska realizace toho klonování. Tak, není to vůbec jednoduché, když to jednodušeji připadá. Tak první se musí zajistit, že pokud uhyne pes, tak do 12 hodin je potřeba, aby vzorek kůže se dostal do laboratoře, kde se udělá tkáňová kultura. Takže vlastní klonování v současné době nejvyspělejší je v Americe, ale tam...
poslat tkáňovou kůži, tam poslat kůži je problematické, že 12 hodin se nemusí stihnout. Takže první, co se dělalo, tak v jedné laboratoři v Anglii se udělala tkáňová kultura, ta se namnožila, zamrazila u tekutého dusíku, poslala do Spojených států a tam proběhlo vlastní klonování. Aha. Ten princip toho klonování, když řeknu hodně zjednodušeně, je, že se víme ze zárodečné buňky vajíčko, z vajíčka se vyjme jádro, které obsahuje genetickou informaci, chromozomy, a nahradí se jádrem buňky kůže. Mm-hmm. No a potom, pak, když se to podaří, dojde k nidaci vajíčka a vývoji plodu, tak se vyvine klon zcela identický jedinec tomu původnímu. No počkejte, zcela identický a povahově ne? Povahově bude taky zcela identický za předpokladu, že bude mít stejné podmínky. Jo. No. No a teďko počkejte, vy jste říkal, tak to musel do Anglie, tam se to zamrazilo dusíkem nebo tam co? Se udělala tkáňová kultura, ta se zamrazila v dusíku. Ta se zamrazila v dusíku, pak se to poslalo do Ameriky. Ano. A v Americe to nějakou dobu čekalo nebo hned začalo? Tam se rozmrazila, nějakou dobu se čekalo v okamžiku, když musí se najít vhodná náhradní matka. No právě. Jo, s tím, že nemusí to být Cane Corso, ale musí to být fena stejné, podobné velikosti. To nemusí být ani... Nemusí. Ta rasa? Ne. Nemusí, protože jde o... Čili můžu mít nějakou klonovací jezevčici a přes tuto no, dělat? No, jezevčíka bych tam... Paško, pojď se, máme tady mláďata. Jezevčíka bych tam nedával. Jako můžeme tam dát při takový tý větší velikosti. No, ale... jako aby tam byla... No, může to být, jako mohl by to být třeba už i ovčák. Jo. Samozřejmě je lepší, pokud je to Cane Corso, ale jako... Ano. No dobře, takže to se vlastně pak udělal. Tak ono to něco stálo v těch Spojených státech, ne? Tak to klonování není levnou záležitost. No 50 tisíc dolarů? Výtečně. Máte to sestudovaný no. Úplně no, o tom uvažu. Vy to říkáte jako vtip, ale potom se sem... Ne, ne, já to chci s dětma, no. Ale 50 tisíc dolarů, že jo? No, ale když si to říkáte jako vtip, ale po tom, co se ta zpráva medializovala, tak minimálně 20 zájemců se mi ozvalo, jestli bylo možné po umrtí jejich psa, tak ho naklonovat. Takže... No to chápu, protože tam je silná ta citová vazba, oni se vlastně doufají, těšejí a radujou, že budou mít to samé. Je to tak, no. No dobře, teďko, on je jak starý teda? 4 měsíce. 4 měsíce, to je mládě, to je opravdu štěně, že jo? No, a oni pak jsou velký? No, potom jsou velký. Pak my tady máme možná jestli nějaký... Jestli bychom mohli možná promítnout. My tady máme video jak taky, vypadá potom, jak se vypadá pes, zabavit. Kterého se klonoval. Takže tak vypadá... Jo, ten pes má 68 cm v kohoutku a váží kolem 70 kg. Mhm, no krásný. A to je ten, o kterém jsem mluvil. Tady si ukážeme, jak se zabaví doma, ne? To se mi zdá výborný. Že když se nudí, že se takhle zabaví. A spí tady. Ale... Se tam prostě prokousal. No. Ale vy to někde zmiňujete, že toho psa musíte zabavit, jinak on se zabaví sám. Tak u toho štěněte je nutný to zabavit. Na druhou stranu, pokud chováte psi, tak si všimněte 4měsíční štěně, pokud nebude mít absolutně vrnou povahu a uslyšíte i ty zvuky hudby, nebo sál plný lidí tleskot, tak se nebude chovat tak jako... se chová aristokraty, tam budou panické reakce. No to je z toho vidíte i jako absolutně vyrovnanou povahu psa. Mm-hmm. Ne, ale že on se rád, jak si má úkoly a nějakou zábavu, a když mu nějakou nedáte, takže si najde něco sám. No to určitě, no. Jo. Kusování věcí, to je jeho velmi oblíbená činnost. No a asi to není úplně snadný na výchovu jako plemeno, ne? Vyžaduje velmi laskavý zacházení, jinak výchova... Tak co to znamená, jinak, že se na mě vrhne? Ne. Tam, zvlášť u samců je nutné udělat to, aby skutečně byl od začátku veden, ale ne tím způsobem, jako že psa nesmíte, pokud děláte dobře výchovu, nikdy udeřit. Ten systém musí být udělaný maximálně na zvýšení hlasu a na druhou stranu musí přesně vědět, co má a co nemá dělat. Pak jsou diskuse o tom, jestli je to etický klonovat ty zvířata, co si o tom myslíte? Tak já myslím, že tady otázka etiky. Já zkusím vysvětlit stav v klonování. Řada lidí si klonuje toho psa, protože to je nejbližší přítel řady lidí a nesmíří se prostě s tím, že ještě zemřel. To je jedna motivace, proč klonovat. Druhá je, že pokud vznikne křížení výjimečný jedinec, tak zopakovat to a mít křížení takové, které, i když křížíme špičkové psy, tak aby vznikl absolutně vynikající pes, je velmi malá pravděpodobnost. Jo. A právě to klonování umožňuje to, že zachovává se genom toho špičkového jedince.
No a co si myslíte o klonování lidí? Tak klonování lidí řada států preventivně zakázala, protože politici si přečetli takové ty ty populární knihy o klonování, kteří psali autoři, kteří to moc nerozumí, a vždycky to končilo špatně. Uh-huh. Já neznám jedinou, kterou by to v těchto románech končilo dobře. No a potom si řekli, tak jako nějaký riziko tam vidíme, nerozumíme tomu, a kdo nic nedělá, tak nic neskazí, tak to radši zakážeme. No. Jinak myslím si, že je otázkou doby, ne jestli klonovat lidi, ale otázkou doby kdy. Jo. Protože když vezmeme konkrétní případy, třeba představte si situaci, že rodiče přijdou o dvouleté dítě tragickým úrazem. Situace, pokud by klonování bylo povoleno, tak to dítě lze nahradit a bude úplně stejné. No počkejte, ale to by mohlo vést tomu, že by si ty děti udělali rovnou dvě? Ano, tak jako jednovaječná dvojčata jsou klony. No, takže to, aha. Jestli máte jednovaječné dvojče, tak to skutečně je i klon. No, ale nezmění to vztah k dětem? Anebo k lidem? No, já nevím, to jsou filozofické otázky. Ne, to se tak jenom ptám, jako... Já si myslím, že ne, že já myslím, že kdyby se nabídlo... Porazilo ho auto. Fakt, no, tak uděláme další, no. No. A máte ještě některý zvířata tak rád jako psi? Víte se, jak mám rád všechny zvířata. Jo. Takže tam... No, proto máte tu zoologickou. Přesně tak. A to já se tam musím podívat, já tam nikdy nebyl, já ani nevěděl, že ji tam máte. Jste zván? No. Víte vědět. Ještě vám otevřeme výběhy a voliéry. Jakože na mě můžou vyběhnout. Tak, tady máme tygry. Velmi správně. Některý necháme i vyběhnout. No to bych ale byl nějakou ušelem. Ale tygra, my máme hrozně hodnýho tygra, ale jako no. S ním to neskoušíme. To je nejhodnější tygraky ve střední Evropě, ale... Jo, no, jak jste na to přišel? No, já jsem těch tygrů hodně viděl. Jo, no. Tenhle hodně učkej, jo. Ten přijde takhle mřížím, nechá se podrbat, ale to smí dělat jen ošetřovatele nebo já. Jo. A návštěvníci nesmí, že to neodpovídá. No to já vím. Pravidlu fungování zoologické zahrady, ale někdy dejte vědět a zastavte se. No to určitě. A jak dlouho jste ji budoval? No. Jste ji nějak zachraňoval vlastně? Já jsem ji, to byl takový hodně medializovaný. Zoo v Táboře byla jediná česká zoo, která zkrachovala asi za 100 let posledních. Jo. No. No a tam byla řada i v té době zajímavých zvířat, no ale zcela v zoufalých podmínkách. Já jsem původně neplánoval koupení zoologické zahrady, já jsem si tam měl původně koupit ary, zelenokřídlé, které tam byly, a to byl druh, který jsem chtěl mít i, protože já zvířata jsem choval i dlouho předtím. No a když jsem viděl jako zoufalý stav zoologické zahrady, kdy zvířata byla krmená naprosto nevhodně, některá nebyla krmená vůbec, kde nosálové, víte, jak je prá nosál? No, zhruba. No, tak ty tam běhali. Tak. To vždycky někdo řekne nosál, nebo to a všichni. Tak ty tam tak volně pobíhali po zahradě. Nosálové, no. Ty jako ty utekli. To děláme někdy, no. No a jako první bylo rok... Bylo to hrozná jako no, situace. Já jsem... První rok to nebylo vůbec jednoduché, já tu zahradu řídím 10 let, myslím, že jsme ji změnili hodně, ale to bych neměl posuzovat já. No ale tak zachránil jste ji už jenom tím, že je dalších 10 let, jo? No, ale tak záleží, v jakých podmínkách ta zvířata jsou, jaké tam třeba zvířata máme. No, tak ono, to taky je takový komplikovaný proces těch výměn různých a toho, že jo? To je s evropskými zoologickými zahradami, někdy světovými. No. Možná v pozvánku pro zoologickou zahradu máme úplnou raritu bílého lva. Bílý chlů je v přírodě posledních 13 podle nadace, která je spravuje, a ve všech zoologických zahradách světa a soukromých chovech méně než 200. Jo. Jinak nejde o albinismus, ale leucismus, to je taky taková speciální mutace, která na rozdíl od albinismu nespůsobuje komplikace těm zvířatům. Zajímavý je, že když jste řekl bílýho lva, že jste se na mě nepodíval jako při nosálovi. Ale je to obdivuhodný. A stejně mě pořád hrozně dráždí, kolik toho stihnete. Máte na to nějaké vysvětlení takový nejjednoduchý? No, asi možná v tom, že dělám práci, která mě baví, takže já práci nedělám jako práci. Já vím, ale vy děláte práci, která vás baví biologie, baví vás stavět byty, baví vás dělat zoologickou. Je to tak? No, a je něco, co by vás nebavilo? No, tak to nedělám. Evžen Korec.
Tak. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. To je pro dnešek všechno. Těším se s vámi na shledanou buď u televizních obrazovek, anebo v divadle Bez zábradlí. Mějte se krásně. A teďko ještě Šimon Havelka nám zaspívá písničku. Falling sun.